Přátelé, vítám vás u nového videa. Medinku mám opět tady po boku, protože ji musím hlídat. Ale dneska se konečně video bude týkat téhle knihovny a těch nejlepších knížek, které jsem kdy přečetla. Určitě budete rádi za tenhle tip a věřím, že... No. A společně s Medinkou věříme, že pokud jste doteďka neobjevili to kouzlo přečíst si knížku, která má kolikrát lepší příběh a neuvěřitelný prostě ten děj než film, tak to teď konc objevíte. Jo, tak my jdeme na to, viď? Pane bože, ty tam sedíš tak krásně. Holka, no jo. No jo, tak jsi velká. Hele, tady můžete vidět, že tu mám připravených 1 až 9 lístečků, viď Medy, pod kterýma se ukrývají ty nejlepší knížky, které jsem kdy přečetla. A určitě budete alespoň jednou z nich nadšený, jo. Se houpeš, viď? Takže... No jo. Já jsem původně myslela, že na tom křesle budu já, protože jsem si říkala, že k těm knížkám hezky se hodí. Nakonec jsem tam posadila Medinku, protože se jí to docela líbí, jaký to houpe. No a já jsem teda vám chtěla ukázat. V dnešním videu mám připravených tady 1 až 9 lístečků. A pod každým z nich se schovává název knížky, která je za mě úplně super a mám ji i tady v knihovně a chtěla bych vám ji doporučit. Taky bych vám chtěla říct, proč teď jsem se tohle video rozhodla natočit. A to z toho důvodu, že zhruba tak 2 roky spolupracuji s Albatrosem a to tak, že třeba když vyjde nějaká novinka a něčím se mi zalíbí, tak mi ji pošlou a já následně na ní můžu udělat recenzi na Instagramu. Nicméně samozřejmě teď se stalo to, že knihkupectví jsou bohužel zavřený a celý ten knižní průmysl má největší příjmy z toho, že si jdete zkrátka tu knížku koupit. Já hrozně moc ráda si chodím do knihkupectví nakupovat knížky, protože mě baví hrozně moc i ten výběr a pak to překvapení, zda ta knížka je super nebo ne. A momentálně je celý ten knižní průmysl teďka odkázaný na to, že si lidi budou kupovat knížky z e-shopů, ale právě málo kdo se k tomu úplně odhodlá. Proto jsem si říkala, že i já bych tomu trošku chtěla napomoct, zkrátka tím, že třeba vás dneska nalákám na ty úplně nejkrásnější a fantastické knížky, které jsem kdy přečetla. A právě na Albatrosu jsem si nechala vytvořit takovou speciální stránku, kde najdete všechny ty knížky, o kterých vám dneska budu mluvit a můžete si je tam zakoupit. Jinak ještě bych chtěla říct, že tohle vůbec není domluvená spolupráce. Já jsem se rozhodla sama, že tohle chci natočit a sama jsem mi poprosila, zda by mi tu stránku vytvořili, protože je to nabídli, že je tady ta možnost. Ty knížky tam koupíte levněji, než kdybyste je kupovali v knihkupectví a ještě tam mají kód na tom Albatrosu AM Free, když to zadáte pak do objednávky, že máte poštovné zdarma, takže neplatíte za poštovní a ještě všechny knížky tam máte levnější, než když jdete do knihkupectví. Přemýšlím, jakým číslem mám začít. Jestli máme začít 9 nebo 1. Chtěla bych říct, že mám tady čísla 1 až 9 a to vůbec neznamená, že ta 9 je špatná. Tohle je 9 mých úžasných jako typů. Číslo 1 je selekce. Ti z vás, kteří pravidelně čtou, tuhle knížku musí znát. Knižní série Selekce vypadá takto. Tohle je první díl, druhý, třetí a tohle 4., 5. Ty navazují na tyhle 3 a pak je poslední závěrečný, který je takový jako dodatkový, jo. A koukejte, tyhle jsou už jako proslulí tím, jak mají úžasné obálky a to vůbec není to nejvíc úžasný na tom, samozřejmě na tom jako příběhu. Ve světě existuje 7 kast. 7 nejchudší, 1 nejbohatší. Tak fajn, buď tam ty, ovládně to celý. Ty jsi ta nejbohatší kasta a já ta nejchudší, jo. A ta kasta číslo 1 je království. Hlavní hrdinka je z 5. kasty, což je kasta umělců. A je jí, řekněme, asi 17 let. A v tom království žije princ, u kterého vždycky se po mnoho těch desetiletí traduje, že ten princ si najde nevěstu tím způsobem, že se vyhlásí casting po celý zemi. No nezvílej. A do toho castingu, jakoby jo, se můžou přihlásit všechny dívky ze všech kast ve věku 14 až 19 let, nějak zhruba takhle. A oni si na základě těch přihlášek vyberou pouze 30 na zámek. A z těch 30 si bude princ vybírat, která se stane jeho nevěstou. Budou postupně vypadávat, budou se o tom dělat televizní přenosy po celé zemi. Tímhle prvním dílem to nekončí. Jakmile dočtete tenhle, budete okamžitě si přát hned 2., 3. díl, jo. Já jsem to přečetla za den, protože nemůžete se odtrhnout, jak je to bombastický a úžasný. Tahle stála 250 Kč a máte ji na Albatrosu za 199 a to poštovní neplatíte, když napíšete AM Free. Na tom odkazu, na tom Albatrosu jsem si rovnou nechala pro vás připravit případně celou sérii těchto knížek, protože kdyby náhodou jste rovnou chtěli si koupit celou sérii, ze které nebudete zklamaný, jo, to je spíš naopak, takže budete nadšený. Tyhle 3 jsou nejzákladnější a tyhle dvě jsou potom o té další dcerce. Za číslem 2 se skrývá Prokletý rok. Je knížka, která vyšla dokonce letos. To prostředí bych trochu přirovnala ke středověku, ale toho se neděste, jo. Ve vesnici panuje tradice, že všechny dívky se rodí s čarovnou mocí a říká se, že jsou to jako čarodějnice. A to tam ti chlapi, co to tam vedou, nechtějí. Proto vždycky, když ty dívky se stávají ženami, já teď nevím, s čím to souvisí, jako s věkem třeba 15 let, to si teď nepamatuju, tak jsou vyslány na rok do vzdáleného tábora. Prostě všechny v tom věku. Je prostě ti chlapi seberou a odvedou je do toho tábora. S tím, že už na té cestě se může stát, že budou záhadně umírat, jo, protože za prvý oni je nechávají, že se ty holky smějí povraždit. A je to ale úžasný, jo, je to prostě senzační, tohle je prostě bomba. A v tom táboře se musí všechny té své čarovné moci zbavit. Pokud se jí nezbaví, tak jsou potom následně nějak zavražděny. Prostě musí se té moci zbavit. Tím, že ono se stává, že pak v tom táboře můžu začít bláznit, že jo? A zkrátka, až se za ten rok vrátí, tak se smí provdat za ty muže, kteří si je vybrali předtím, než odešli do toho tábora, jo? A je tam teda hlavní hrdinka, kterou vlastně takhle jako pozorujete, a ta je z nich taková jako nejchytřejší. Zkrátka je to hustý, co tam zažívají a jak to celý probíhá. Tohle je bestseller a já jsem, jako to je knížka, kterou si přečtu prostě po druhý určitě. Číslo 3. Diabolik. A ten má už taky druhý díl, ale samozřejmě začnete tímhle prvním, který jako je to furt můj top, jo, tohle jsou všechno moje topy. Je to o tom, že existuje několik vesmírů a v nich spousta království. A ty království spolu hovoří i napříč jako dimenzemi. A v tom jednom království seženou král s královnou svoji dceři Diabolika. A ten Diabolik je hlavní hrdinka. Jako jednoduše lze říct, je to taková holka, ale není to úplně holka, je prostě robustnější, je vycvičená jako k zabíjení, je drsná, velká, mohutnější, trošku jako spíš do chlapa. A ta princeznička si ji hrozně moc oblíbí, toho Diabolika. A ta princezna zjišťuje, že i ten Diabolik jako má city, což ten král s královnou jako neradě slyší a nemají jí vůbec rádi, toho Diabolika. A jednoho dne přijde prostě zpráva do království, že chtějí, aby tu jejich princeznu si provdali za nějakého prince, kteří spolu ale moc nevycházejí, jako ty dvě království, a oni tuší, že to bude nějaká léčka. Proto se rozhodnou tu holku Diabolika naučit jako těm princeznovským věcem a pošlou do toho království tu Diaboličku. Jakože budou jako dělat, že se provdali, že ta jejich princeznička neexistuje, že to je jako ten Diabolik. Já stejně z té knihy neřeknu to nejlepší, proč je tak úžasná. Tahle kniha dokonce se mezi knižníma blogerama traduje, že je to jedna z nejlepších knih, která kdy vyšla, jo. To pro můžu říct, že jo. 4. Jo, 3 temné koruny. To jsem dočetla nedávno. Mám taky druhý díl, vlastně možná i třetí. Já jsem četla zatím jenom první dva. Takže takhle vypadá první díl. Je tlustší. Ale to nic nemění na tom, že jsem na posazení přečetla 300 stran. Je to o tom, že každou dynastii se rodí královně 3 dcery. V zásadě 3 dcery, nikdy to není jinak, prostě vždycky 3 dcery. A každá z těch dcer bude buď elementárka, snad to říkám správně, já nevěděla, jestli elementárka, travička, anebo naturalistka. Když je to ta elementárka, jo, tak ovládá živly, třeba oheň, vítr, bouři, vzduch. Když je to naturalistka, tak ovládá zvířata. A když travička, tak dokáže požít všechny jedy a nic se jí nestane. A už při tom narození porodní bába pozná, která z těch dcer má jaký dar. Podle toho si je království rozdělejí, protože jedno království je právě těch naturalistů, travičů a elementárů. Takže si už od narození se ty 3 dcery rozdělí, vezmou se královně a vychovává je to království. Protože až ty sestry dovrší, já teď nevím, jestli 18 let, tak se všechny sejdou a mají za úkol se vlastně povraždit. S tím, že má jedna vyhrát. Vždycky prostě. A mají vždycky používat k tomu ty svoje dary, jo. A má z nich vyjít vlastně jako v zásadě ta jedna a ta bude další tou královnou, jo. No jenže právě tenhle rok se stane ještě něco zajímavého. Jakoby tuhle dynastii. Ale to je boží. To je přímo můj šálek kávy. 5. Warcross. Musím říct pro boha, v tomhle videu patří velké poděkování Míše, Radši knihu, určitě ji znáte, která mě vlastně k těmhle knížkám jako hodně přivedla k tomu, jako že si je budu i kupovat, sbírat, mám knihovnu a objevila jsem v tom ještě jako takové větší kouzlo, takže to je všechno díky Míše, Radši knihu, ona má i Instagram, YouTube, koukejte na ní. Tohle je taky první díl, má i druhý a tím druhým dílem to končí. Je to takový i hodně virtuální svět, je to trošku podobné jako Ready Player One. Existují speciální brýle, které když si nasadíte, tak se ocitnete jako v novém světě, v takovém hráčském světě, kde jste buď hráči, což jste málo kdy těm hráčem, ty jsou jako tam slavní, ty celebrity, a většinou jste divákem a můžete prostě pozorovat workrossové zápasy a prostě nasadíte si brýle a najednou jste na stadionu a vidíte ty hráče, ale ti hráči, populární, slavní, ty vás nevidějí, ty prostě vidějí jenom ty protihráče a to. A je tam hlavní hrdinka, která je chudá, ale ale je to jako i zlodějka a je to hackerka. A ona nějaký ty brýle má, nasadí si je a ono se jí hned na začátku té knížky podaří do jednoho workrossového slavného šampionátu nabourat. A to tím stylem, že se najednou ocitne na tom hráčském poli. Teďko teda se to přeruší a druhý den je všude v médiích, jak se to nějaké té hackerce, mladé holce, které je třeba, nevím, 15, se to podařilo, jo. A nakonec si ji pozve sám zakladatel téhle hry do Japonska a rozhodne si jí najmout proto, aby doladila nějaké ty chyby v těch jeho hrách. 6. To je renegáti. A vypadají takhle, jo. Lidé se buď rodí nebo nerodí se superschopnostma. Ti, kteří superschopnosti mají, tak se jim říká renegáti, pokud jsou teda na straně dobra. To je zkrátka takový zástupce jako policie. Už policie není víceméně třeba, jsou renegáti, ty mají superschopnosti a ochrání to lidstvo. Je tam třeba kluk, který když něco nakreslí, tak se to stane skutečností. No a je to o hlavní hrdince, nově, která má superschopnost tu, že vůbec nespí. K tomu všemu se naučila nějaký jako bojový umění a je extra chytrá a tak. Jenže když byla malá, tak právě kvůli renegátům přišla o rodinu, protože nějak nepřišli včas jí tu rodinu zachránit a tak se dala na stranu zla. A teď je třeba, řeknu, zase nějakých 16 let a rozhodne se těm renegátům pomstít. A to tak, že se k ním zkusí přihlásit. A teď už tu máme číslo 7, což je 1000 kousků tebe. Je tam tolik těch světů, názvů, proto, že je to o cestování dimenzemi. Hlavní hrdinka má za rodiče významné vědce a vynálezce. A oni vytvoří takový, jako srdce Kondrakaru. To bylo ve Witch, srdce Kondrakaru. Prostě takový náhrdelník, který když si nasadíte a otočíte, nějak nastavíte, tak můžete cestovat dimenzemi. Teď přichází ta zajímavá část. Je to o tom, že v každé dimenzi existujete znova. Existují tam znova vaši rodiče, vaši přátelé, úplně všichni. Jsme tam znovu, ale třeba děláme trošku něco jiného. Malinko jinak vypadáme a máme tam jiné vztahy. A je to úplně hustý, že jakmile se tam přenesete, tak se proměníte do toho vašeho já a utlumíte to současné, jo? Jako to, které tam doteďka žilo, tak je utlumeno a vnímáte teď vy za něj. A je to úplně hustý, co se stane tím, jak ovlivní ty ostatní dimenze, když si takhle začne cestovat. A v některých dimenzích by třeba ta hlavní hrdinka zůstala mnohem radši, než jako v té současné. Číslo 8 je totiž komiks Pupíky. Já o tom často mluvím na Instagramu, třeba teď se blíží léto a tohle čtení je absolutně na léto. Pupíky jsou totiž snad nejlepší komiks, který jsem kdy v životě četla. A na Albatrosu mají tuhle celou knihu, ve které jsou všechny vydání. Já vám ukážu, jak vypadají, já totiž sama jsem si nenazbírala úplně všechny, jo. Takhle jsou ty jednotlivé díly. Tohle je 7. díl. To je tak krásně ilustrované, jo. Takhle vypadá první díl, jo. Takhle druhý. Třetí. A oni tyhle první tři nejsou už skoro vůbec k dostání. A ono to, že nějak i začíná, takže bohužel už ani tyhle díle neseženete, oni to jsou strašně starý komiksy. Na Albatrosu udělali tuhle celou sadu, kde je i ten první díl, druhý, tam jsou úplně všechny. Já je strašně osobně miluju, ty Pupíky, ale dají se číst neustále dokola, akor tuhle knihu budete mít na mnoho dní. Je to o tom, že tam jsou tři holky, jo, vidíte tady ty tři holky, dvě krásky a jedna jakože ošklivka. Tak to prezentujou. Jsou na střední škole a oni jsou královny krásy a tohle je jako hodná, chytrá, vypomáhá jim a oni s ní trošku zametají a je to hrozně jako vtipný. A samozřejmě jednou v nějakých dílech se postupně ta role začne otáčet. A to mě taky tak hrozně moc bavilo. Už vím, že mi to zbývá číslo 9 a to bude trošku podobné. To jsou srdcerváči. Tohle je první díl, na tom odkazu na Albatros vám dávám odkaz na první díl, když tak si pak najdete i druhý. A to je taky komiks, ten je černobílej, ale to vůbec nevadí. A on, ten komiks, je o dvou hlavních klucích, teda začínáme tím jedním hlavním a ten je gay. Je na střední škole, zažívá se s tím problémy, no a je to pak takový ten hlavní hráč fotbalu, hrozně populární kluk, který doteďka jako byl na holky, ale najednou jako se hodně zkamarádí s tímhle a zjišťuje, že možná se doteďka mýlil. Je to krásně ilustrovaný, jako opět. Je to hrozně moc jako takový realistický, jak to fakt ti kluci prožívají, ale je to přitom hrozně tak, je to celý takový roztomilý, jo. Fakt jako pro holky bych řekla úžasný, úplně se na tím budete rozplývat, jak je to krásný, jsou tam jako i vyjádřený pocity a pokud si chcete jako cítit jak hrozně krásně, takže s tímhle komiksem budete hrozně moc bavit. Tak přátelé, to byly moje tipy na moje úžasné knížky, které si všechny stojí za to sehnat. Já ani dokážu říct, kterou z nich si máte sakra vybrat. Líbí se mi to, využijte ty akce na Albatrosu. Mají ohromné slevy, ty knížky stojí méně než v knihkupectví a oni teď hrozně moc doufají v podporu lidí. Takže snad vám tohle video pomohlo, věřím, že na tuhle dobu karantény se vám to taky bude extra hodit, jo, a dejte mi určitě vědět, co se vám z mého typu líbilo a co jste si teda nakonec pořídili. Mě zajímá teda na základě tohohle videa, co jsem vám jako doporučila, že jste si teda fakt objednali. Tak budu ráda za zpětnou vazbu. To je pro dnešek všechno a uvidíme se zase příště. Tak ahoj!